Začínáš pivem normálně? Ne, vůbec. Začínám takhle většinou. Udělám si kafe a kouřím cíga, takhle snídám jakoby. To jsem se naučil v Bulharsku a v Bulharsku snídaní. A jak to bylo v Bulharsku? 2 roky, kámo. Jakože moje máma tam furt bydlí, víš, tam zůstala. A nevím, jako byl to nějaký jako moment docela zásadní v životě, jsem tam šel, vole, po devítce, víš co, v největší pubertě. Už mě to ovlivnilo dost, jako. Pak jsem se vrátil, že jo, a nikdo mi jinak neřekl, to jsem ani nerepoval ještě, víš co, říkal mi Bulhar, vole. A pak jsem vymýšlel repovou přezdívku. A pak mi, vole, řekl ICL mi řekl, vole, a proč neříkáš prostě Bulhar, vole, když to? Když ti tak všichni říkají, já říkám, jo no. Ale jako Bulhar samotným přišlo hrozně dementní, kámo, jakože. Taký dělník vyjebanej. Tak jsem tam dal jakoby ještě Kasanova, protože v té době mě zajímaly holky hodně. A pak mi začaly zajímat peníze, jak jsem tam dal ten dolar ještě jakože.